Ruku líbám dámy, poklona pánové. Vítejte v Ušáku. Pohodlně se usaďte, protože právě začínáme. Byla toaleta, která měla takhle 3 zrcadla okolo. Jo, a to teda jako kalhoty až takhle, prostě triko nahoru, skoro po krk, jo, že jako... Tenhle ten pocit, že ty lidi tě zastaví a řeknou, tyjo, to seš ty, jako mohl bys, nebo něco, tak to je něco, co jako ukazuje, že opravdu člověk něco jako dokázal, no, že to je něco takovýho víc, no. Máme před sebou další díl Ušáku. Tím zároveň říkám, máme před sebou domácí úkol, tedy krátké video, které pro vás připravil host, který si za chviličku do křesla sedne. Ahoj, tak určitě ti děkuju za pozvání k tobě do Ušáku. Už se na to moc těším, myslím si, že si pěkně popovídáme. A co říct dál, no, je to u konce. Jaký ty medaile jsem dovezl, ale myslím si, že to další, co mě čeká, není úplně o tomhle, tam se to asi úplně tak počítat nebude, takže teď se těším, co přijde. Dám si teďka pauzu nějakou, budu do vás a pak hlavně, jaký cíl mám, abych se dobře rozhodl a zhůru do dalšího života, tak třeba se potkáme jako komentátoři. Můj dnešní host, Ondřej Moravec. Vítám tě, Ondro. Zdravím, díky za pozvání. Je to pár týdnů, co jsi skončil svou velmi úspěšnou reprezentační a vůbec biatlonovou kariéru jako závodník. A tak si říkám, nehromadí se v těle stres? A neříkáš si, ježišmarja, bych potřeboval na lyže, abych to ze sebe dostal? Ne, je to jako samozřejmě... Pohyb mě nějaký chybí, neříkám, že jako nic nedělám, ale za ty, já nevím, teď už to jsou skoro 3 týdny, jsem vyrazil jednou na kolo, který byl takový trochu neúspěšný, to tady nebudu rozebírat. Jsi upad, jo? Ne, přestalo mi to nějak jet, fungovat, to bychom tady strávili jako dlouhým vysvětlováním. Jednou jsem byl ještě tak jako na horách, na skialpech, ale jinak s dětskama a nevím, prostě takovýho toho pohybu běžního člověka, jako ty asi znáš, tak toho mám tolik, že zatím ten sport, jakože bych musel jít lyžovat, tak to mě ještě nechybělo. No. A je to spíš příjemná změna, že najednou vypadl ze života adrenalin z toho, ježiš, tak ve čtvrtek zase začínají závody a jak to dopadne? Spíš jako já to mám tak, co je pro mě hrozně jako příjemný a nový, že mám čas, který nemusím mít nějak moc naplánovaný, protože prostě nevím, nechodím na tréninky, na závody nejezdím, nebo jako, že prostě ráno stanu a je mi jedno, jak co bude dlouho trvat, prostě až na to přijde řada, tak přijde a i tohle je něco, co jsem 20 let jako, nebo možná 20 let přádím, jako když pak člověk po té sezóně měl volno, tak to tam takový bylo, ale furt tam někde vzadu, takhle jsem si říkal, tyjo, ono se zase blíží, že jo, ta příprava, tohleto. A najednou to není, no. Takže to je jako něco, co jsem neznal a je to příjemný, no. Já před 2 rokama, když jsem měl nějaký přes léto docela velký zdravotní problémy, jak jsem vlastně začal trénovat až někdy skoro v srpnu. Takže už jako jsem trošku věděl, co jako přijde a ono to přichází a jako máš pravdu v tom, že ono si to musí sednout, no. A když člověk jako se vrátí do té, sice to je moje rodina, že jo, ale jsem tam teď 3 týdny v kuse, což není úplně standardní. A že si to tak jako sedá na těch dětech, to je vidět i jako na manželce, ale s tím si myslím, že si jako poradím. Už jsem, jak jsem říkal, už jsem to zažil, takže, ale určitě to tam je, no. Musí, člověk jako to musí trošku poskládat, no. A když jsi mluvil o dětech, tak 5 a 3? Mhm, skoro 3, no, ještě ne, ale už to za chvíli. To musí být ale hodně těžký pro tátu, když právě je takovou dobu pryč, protože si říkám, že je to něco jiného, než když jsi sám, nebo jsi jenom s paní, nebo s přítelkyní a teď najednou rodinu a ty přijedeš trošku to přeženu po půl roce domů a děti jsou o 15 cm větší. No, hlavně to, jak tam člověk jako za prvý vnímá strašně ten čas najednou. Na těch dětech, že to je vidět, no. Protože předtím, když jsme neměli děti, my jsme byli svoji, já nevím, 6 let třeba nebo 5,
To je úplně jiný život, no. To se absolutně jako nedá srovnat, to je taková pohoda, že jako to bych klidně jako ještě si zopakoval. Na těch dětech to člověk jako vidí, že nebo prostě ten čas strašně běží a čím byli větší, nebo hlavně Rozárka, Ondra ten ještě, že to je takový, že ještě to, jako, mu to jako nedochází, no. Ale u ní to jako letos už to bylo v zimě s ní jako pro mě složitý, no. Ještě jedna výhoda oproti té závodní kariéře. Nestane se, že by ti ve 4 ráno zazvonil antidopingový komisař u baráku? No, ještě mě to, ale ještě jsem to neukončil, takže by se to ještě mohlo stát. Já ještě jako furt to je nějak aktivní tohle, ale to taky skončí, no, za chvíli. A jaký to vlastně bylo, když se něco takového stalo? Protože já vím, že sportovci musí hlásit pobyt, aby vždycky byli k nalezení, jinak by byli trestáni, jako kdyby vlastně doping použili. A teď člověk na to musí svým způsobem pořád myslet. No, měl jsem takový jako v období, kdy jsem měl, nevím, jestli jsem byl na dvou čárkách, že jsem zmeškal jako dva testy. Jeden jako úplně v podstatě blbě, že jsem tam byl, ale byl jsem odjetej někde v nemocnici, protože maminka od manželky tam byla a tak mě tak jako trošku zařízli. A pak jsem měl vyplněnou jednu blbou adresu, no, takže jsem byl jako na dvou a to teda byl šílený pocit. A to člověk prostě vylez z baráku a koukal se do mobilu nebo někam, jestli to má správně jako vyplněný, protože prostě jako může to být velký průšvih. Takže tohle, když to je, když člověk nemá žádný problém nebo nemá takzvaně tu čárku, tak občas zapomene a ono většinou to dobře dopadne, no, ale nemusí. A tohle je takový, ale je to naše povinnost, já s tím nemám, jako, já s tím naprosto jako souhlasím a jsem, já bych těch kontroloval daleko víc jako pro všechny, že je to práce jako každá jiná a něco pro to člověk musí obětovat. No. No pro mě a asi pro většinu lidí, kteří nedělali sport vrcholově, tak je to dost nepředstavitelná věc. Tak, pane Moravče, tak jsem tady, tady máte ampulku a půjdeme. Jo, je to, samozřejmě, když jsem byl třeba mladý, že jo, tak to je takovej, člověk to bere, že to je jako nějaká, že mě bylo zatěžko prostě, jo, to absolvovat, ale postupem času člověk přijde na to, že je to jako součást, takže je to dobře, že to být musí. Takový ty, zažil jsem, já nevím, na olympiádě ve Vancouveru, teda jako šílený prostě, jo, že prostě byla toaleta, která měla takhle tři zrcadla okolo. Jo, a to teda jako kalhoty až takhle, prostě triko nahoru, skoro po krk, jo, že, jako. Ale člověk nic neudělá, musí to prostě jako absolvovat, no. Padla olympiáda, máš za sebou 4. A já se tím vlastně odrážím k tomu, že když se teď podíváš, a možná ne dneska, ale třeba za rok, za dva, za kariéru jako takovou, tak si myslím, že se na ní můžeš koukat s velkým zarostí, učiněním a spokojeností. Jo, jako teďka v podstatě v tuhle dobu, nebo když to vezmu ty 3 týdny zpátky, tak jsem to slyšel jako hodněkrát, ty úspěchy a tohleto, takže člověka to tak jako potěší, zahřeje, že já nevím, když jsem byl mladý, tak myslím tím jako junior, tak jsem vozil medaile jak na běžícím páse, prostě pak jsem měl takový období, řeknu 6 let nebo 5, kdy jako to bylo víceméně trápení, nebylo to nic jednoduchého. Ale pak zase přišel prostě, nebo přišla taková rána, která jako byla neskutečná a jako jsem na to hrdej, určitě jako jo, protože není to jako jen tak, no. Čím to je, že čeští, a to se netýká jenom biatlonistů, ale sportovci vůbec, dozrávají o něco později, že u nás není moc těch 18-19 letých, kteří už by byli schopni soupeřit s těmi nejlepšími? Ten přechod není jednoduchý v žádném sportu, prostě z těch, řeknu, mládežnických do toho seniorského jako seniorského sportu a trvalo mě prostě strašně dlouho, než jsem se s tím srovnal, no, než jsem jako hlavně jako v hlavě si to poskládal, protože já třeba řeknu výkonnostně přes léto v nějakých trénincích a tak jsem na tom nebyl blbě, nebyl jsem na tom hůř, než některý mý kolegové, který byli daleko úspěšnější v tu dobu, dokonce jsem na tom byl třeba líp, ale prostě ne při těch závodech. Takže je problém toho, že si myslím, že ty sportovci za prvý možná to nemají jako tak nějak geneticky,
jako vezmu to v globále, prostě my jako národ, a nebo se, si prostě nevěřej, no. Že tam je takovej ten jako furt strach z něčeho, že musí jako někomu něco předvíct, že předtím to šlo a pak najednou ne, no. Já se ptám i proto, protože já když se podívám na kariéru vlastně tvých souputníků, Michala Schlesingera, teď Michala Krčmáře, předtím možná i kluku, jako byli Dostál, Soukup, tak vlastně to bylo dost obdobné, že vlastně ty úspěchy přicházely někdy po 25, možná i později. Jediný vlastně Boušek, Michal Schlesinger, ten vlastně, on je o rok starší než já a 2.7 vlastně měl dvě medaile na mistrovství světa, což bylo v nějakých jeho, řeknu, 22, 23. To je taková asi světlá výjimka, jo. Ale jinak máš naprostou pravdu. Ale ten to jako dokázal rychle a pak najednou prostě měl takový, jakože taky to bylo tak jako nahoru dolů. A jinak s tebou musím souhlasit, no. Takový Bobek, Roman Dostal, který na to čekal do 35, nebo já nevím, kolik mu bylo, když se stal mistrem světa, což je teda jako obdivuhodný, že to vydržel, no. Já myslím, že medaile jsou jedna věc. A pak přijde takové vyznamenání. Ono se o tom psali v tisku, jak se o tobě vyjádřil Johannes Tynes B. po posledním tvém závodě v Novém Městě. Řekl bych, že to člověka zahřeje, když slyší slova o tom, že patříš mezi ty vůbec nejsympatičtější a kluky, kteří toho hodně udělali pro biatlon. Jo, to je hezký, no. To máš pravdu v tom, že jako je spousta asi závodníků, nebo prostě bylo, je a bude, který jsou úspěšní, ale je určitě hezký to, nebo jsem za to rád, že člověk jako působil takhle, že ty lidi mají pocit, že jako to nebylo jenom o tom sportu, ale že je, ono to není úplně se všema, ale že člověk tam naváže třeba nějaký přátelství, nebo prostě je to něco trochu víc, než jen takový nějaký zdvořilostní pozdravení a nevím, se zeptáš, ale jak se máš, ale že je to něco víc, takže to mě jako hrozně potěšilo, no. A zrovna s ním, jako přesto, že my jsme úplně věkově jako jinak, tak mě hrozně na něm je sympatický to, že tam se dělo tohle, já s ním mám fakt jako dobrý vztah i jako mimo třeba, že se občas napíšem a tohleto, což není úplně jako běžný. A co není taky běžný, že jako Norové jsou, jako, když to řeknu, některý působí tak jako nad lidi, jo? Že si to o sobě myslí, ale on je teda úplně fakt jako normální kluk, který prostě, neřekl bys to do něj, no. Přitom je to člověk, který těch úspěchů má, no, že by mohl přizvat Vidlema. Jo, to je právě jako, to mě na něm je hrozně sympatický, no. Byly doby, kdy jsi byl na lyžích mezi nejrychlejšími a postupem času to logicky se mění a musí se soustředit hlavně na střelbu, když chce uspět. Jaký to potom je, když člověk ví, že tihle kluci právě jako třeba B budou o 30 vteřin nebo 40 vteřin rychlejší a nic s tím neuděláš? Neuděláš, no. Je to jako, to je složitý, no. V podstatě máš asi pravdu v tom, že třeba sprinty pro mě poslední jako 2 roky byly závody, které jsem bral tak, že v podstatě jsem si vždycky řekl, že si budu nějakou pozici pro stíhačku, že? Protože vykáš tady přesně tady ty čísla 30-40 vteřin, což znamená, že prostě i s 2:0 jako je prakticky nemožný být, já nevím, do 5. Jo. Ale pak jsem zažil, ono někdy se to sešlo a člověk se tam motal někde kolem té 10, tak to už nejsou jako úplně špatné pozice, ale měl jsem to takhle, no, že v těchto závodech prostě jsem jako úplně nemyslel na to, že bych chtěl jako nebo nemyslel jsem na ty nejvyšší příčky a musel jsem to jako trochu přehodnotit a stavět to na těch 4-položkových závodech, no. Musí být fajn, když si člověk řekne, jsem součástí generace týmu, který udělal z biatlonu nesmírně populární sport v České republice. I co se týká sledování v televizi, i toho, jak se o něm referuje v dalších médiích. Já, protože fakt biatlon sleduju možná 30 let, tak si to pamatuju, že vlastně televize ani neměla moc zájmy o přenosy, nepsalo se, biatlon, co to je, tam běhá někdo po lese s flintou, střílí šišky, nebo jako lidi nevěděli. A teď najednou se chodí do hospody na biatlon, nebo teda, když se mohlo chodit do hospody.
tak dlouho to ani nedělám, ale zažil jsem tyhle ty doby, kdy vlastně vůbec televize, myslím tím teďka česká, zašla, já nevím, přímý přenosy, to byl rok 2004. Takže to byly mý takový úplný začátky v seniorech nebo jako v chlapech. A je to strašně jako takový pocit příjemný, no, protože jedna věc jsou ty výsledky, ale spíš mě těší na tom, že ty lidi opravdu jako poznají, ten biatlon tady byl před 30 lety. Byl trošku jako jiný, ne, jako musím teda říct, že jako se to posunulo určitě, myslím tím atraktivitou, takovou nějakou jako zápletkou a těmahle věcma jsou tam trochu jiný závody. Ale hrozně mě těší to, že za prvý lidi se na to naučili dívat a chodit na to, pokud teda mohli. Takže a nějakou zásluhu asi na to mám částečně, nebo je to, jak říkáš, to já jsem v té generaci, která to vybudovala a je to prostě hezký, no. Člověk, když nad tím přemýšlí, nebo teď, když jsem skončil, ne, že bych nad tím úplně nějak přemýšlel, ale je to prostě to, co mě jako těší skoro možná víc než ty výsledky, protože ty medaile, já je mít doma budu, ale ty lidi na to postupně zapomenou. Možná ty z olympiády jsou takový, jako, že na to se většinou nezapomíná, nebo taky se zapomene asi, ale třeba za díl. Ale tenhle ten pocit, že ty lidi tě zastaví a řeknou, tyjo, to seš ty, jako mohl bys, nebo něco, tak to je něco, co jako ukazuje, že opravdu člověk něco jako dokázal, no, že to je něco takovýho víc. No. Většinu tvého času, který jsi strávil při závodech, platilo, jo, Ondra jde na stojku, tak to je dobrý. To je v pohodě, to bude za pět. Čím to je, že ta stojka, aspoň mě, u televize vždycky přišla, že je pro tebe o něco jednodušší, než ta střelba v leže? Jo, to já taky nevím, no. Nebo ono postupem času se to možná tak jako srovnalo, ale v takových těch i začátcích, tady jak jsme rozebírali ty moje jako ne úplně třeba dobrý sezóny a tak, tak tu stojku jsem měl většinou furt plus minus nějak takhle řeknu dobrou, no. A jako čím to je, nevím, asi nejjednodušší odpověď je ta, že prostě ten terč v leže je takovejhle a ten vesto je takový, to je výkov od popelnice, takže prostě to je jednodušší trefit, no. Ta střelba pro tebe byla určující, co se týká, nebo vlastně je pro biatlon určující. Bez toho se nedá uspět. Ale přijdou momenty, kdy člověk začne asi moc přemýšlet a hledat, co by se mělo udělat jinak, a ono je to najednou celý rozházený. Je určitě. To je právě to, co jsem měl třeba na těch začátcích, že člověk jako tak moc chtěl, že prostě dělal najednou úplně něco jiného třeba než v tom tréninku, kdy mu to jako fungovalo. A myslím si, že kdyby tady seděl jakýkoliv jiný biatlonista, tak ti to určitě potvrdí, že prostě v podstatě to nejlíp funguje tak, když člověk to dělá jakoby nevědomně, téměř. Jo. To znamená, že se na nic moc nesoustředí a ten mozek jenom jako běží to, co má naučený z toho tréninku. A to většinou je ten nejlepší výsledek. Takový já vždycky jsem říkal, že když si to moc nepamatuju, já nevím co, kde, jaká rána, tak to je nejlepší, že nevíš, že prostě jako máš, tak jako seš mimo, no. Ty máš štafety hodně rád, že tebe to baví, ta týmovost? Jako měl jsem to určitě, samozřejmě, je to zase stejně to, co jsem tady říkal, dokud je člověk na takovém nějakým tom fyzickým, nechci říct úplně vrcholu, ale je na tom dobře, tak v těch štafetách ví, že na trati stačit bude, a pak jsem věděl to, že na té střelnici jako jsem ten chytřejší, nebo ne vždycky to tak bylo, samozřejmě spoustu štafet jsem taky jako nezvlád, ale měl jsem to tak nastavený, že s těma soupeřema, ze kterýma jsem tam byl, ať už to byl kdokoliv, tak jsem prostě si věřil v to, že v tu chvíli to umím udělat líp. A to bylo to, proč jako mě to bavilo a mnohdy i šlo. No. Taky jsi mistr světa. No, to je právě to období, kdy člověk právě na té trati, že jo, je silný, takže ví, že prostě pokud, nevím, tam není uragán, ve kterém se nedá střílet, tak prostě já jsem to měl tak, že při těch štafetách jsem ani často jako nekalkuloval s tím, že mám 3 náboje navíc. Já jsem prostě chtěl dát 0-5. Většinou, vždycky. Jo, že přijde mi, že dneska v těch závodech, třeba v těch single mixech, jsou lidi, kteří prostě přijedou
a střílejí totální vabank, jakože vědí, že mají tři náboje navíc a že třeba jednu nebo dvě netrefej, nebo jednu, ono dvě už je takový jako špatný, ale když jedna vypadne, nic se neděje, jo. Ale s tímhle já jsem jako nepracoval úplně. Možná třeba je to blbě, protože pak ty střelby jsou delší a já jsem to měl takhle, no. Říkáš, že nejlepší závod je ten, který si vlastně nepamatuješ, takže dokázal bys si zrekonstruovat ten svůj úsek té zlaté štafety na mistrovství světa? No, to už jako ne. Tam já spíš mám na mysli hlavně tu střelbu, jakože člověk si nepamatuje, že nevím, po závodě se to nějak většinou rozebírá, že pokud tam je nějaká chyba, ale tak to neznamená, že to člověk udělal dobře, že jo? Takže ta chyba tam být nesmí a stejně si to nesmí pamatovat, jo? Takže... Ale to už je jako tak dávno, nebo dávno, dávno, pár let už to je, ale tu střelbu si teda, já jediný, co si tady u toho závodu, co tady asi můžu zmínit, je to, že já mám trošku jako problém s očima v takových horších podmínkách světelných a před tímhle závodem prostě nevím, co se tam dělo na střelnici, jestli nějak byly rozsvícený jinak lampy, co vlastně tam byly, ale já jsem skoro nemohl nastřelit, protože jsem blbě jako ostřilil a my jsme tam uvažovali, co jako budem dělat, jaký, jakou mušku si tam dám nebo prostě použijem nějaký jiný měřidla. Takže to byl takový závod, do kterého jsem šel jako docela nervózní, protože jsem měl problém tady s tím. No. Tak tohle si pamatuju. No. Je spousta, nebo spousta, jsou kolegové ze závodního pelotonu, kteří tráví volný čas třeba lovem. Ty by si dokázal jít do lesa s flintou a střílet na zvířata? Ne, ne. Na zvíře bych nevystřelil. No. Jako nemám problém střílet se zbraněma jinýma, nebo i řekněme s nějakýma brokovejma nebo z kulovnice, ale do zvířete bych to teda, to bych neudělal. No. Chytne vysloužilého biatlonistu někdy to, hele, jdu si zastřílet na terče? Já asi flintu mít ani nebudu, když to řeknu úplně zjednodušeně, ta není moje. Nebo ta část, která střílí, ta pažba třeba jo, ale takže to asi jednou vrátím a jako asi si to půjčím třeba od někoho, to ne. Ono to je celkem zábavný, když to člověk prostě si občas takhle opráší, ale jako, že bych se zvedl doma a řekl si jednoho dne, třeba za dva roky v neděli, tak jo, vezmu a jdu střílet, tak to si myslím, že ne. Já jsem si představil, když půjdeš s dětmi někam na pouť a půjdeš kolem střelnice, tak si ozve, ne, vy ne, pane Morače, vy ne. To mě, ale to je to, Rozárka to má ráda, no, jako střílení, nebo ona má ráda kytky, takže takhle, když je pouť, tak jako to mě baví, no, to je takový, jako je mi to blízký. Já jsem úplně, když jsem byl malý, jak jsem začínal ze Slaví, normální zlámačkou jsme stříleli jako na terče, na sklopky, s takovouhle obyčejnou duchovkou, takže k tomu mám i nějaký takový jako vztah, no. Kariéra skvělá. Otázka je, co bude teď? Protože to není rozhodnutí na měsíc, to je rozhodnutí na pěkných pár roků. Hmm. Máš pravdu, no. Já samozřejmě řeknu ze svazu, nebo prostě, kdybych chtěl zůstat u biatlonu, tak mě to několikrát už bylo nabídnuto. Ale já jsem, nebo už jsem to řekl několikrát, že neříkám, že se to nestane, ale určitě ne teď někdy v dohledné době, já to prostě potřebuji si to rozmyslet a chtěl bych teďka prostě si vzít nějaký volno. No. Navíc jako děti jedna věc, druhá manželka je vlastně ještě rok na mateřský, takže v podstatě teď je úplně nejideálnější doba, kdy má člověk jako volno. Teď jsem v takové fázi, nebo jsme všichni, kdy asi by byl jako hřích začít něco dělat. Takže teďka bych chtěl prostě, já nevím, několik měsíců být doma a udělat dobrý rozhodnutí a pak prostě to nějak to nechám plynout a myslím si, že se jako určitě něco najde. No. Je v podstatě pro mě dobrý, když vím, že třeba, nevím, některý den něco se bude dít, třeba dneska jsem tady, tak prostě jako to je to, co, na co jsem byl zvyklý, no, nějaký takový jako řád, protože jako v tom volnu to tak není, ale prostě přes ten rok, kdy člověk trénuje, tak přesně ví, co bude. To má prostě plus, minus půl hodina, ví, co bude dělat. Najednou jako to nemám, jako je to příjemný, ale nemyslím si, že to jako vydržím jako nějak extrémně dlouho, no, protože člověk by se asi za chvíli jako zbláznil. No. Dovedu si představit, že až se časy změní a budou opět normální dny, přijde jednou čas dovolený,
tak ženě asi neřekneš, že pojedete k moři, spíš na hory, že jo? No, my teďka jako máme objednanou dovolenou k moři, protože jsme dlouho nikde nebyli, ale nevím, jestli tam pojedeme, všechno jsme si pojistili, aby jsme to mohli když tak zrušit, ale moje manželka má ráda hory taky, takže v tom my se jako shodneme. I děti jsme byli přes Vánoce v Rakousku a mladej ten furt říká, že jak tam bylo krásně a jako ještě teďka, nevím, 3-4 měsíce potom se na to vzpomene, jo. Takže u nás tohle jako není problém, moře, hory, prostě jak to přijde, jak na co bude chuť. No. Tak já ti popřeju, ať se ti líbí, ať už budeš u moře na pláži, anebo na kopcích, hlavně ať se další život odvíjí, jak nejlépe to jenom půjde. A za všechny sportovní fanoušky bych ti chtěl poděkovat za to, co jsi pro český biatlon udělal. Díky moc, díky a ještě jednou díky za pozvání. Můj dnešní host Ondra Moravec. A tohle je už úplně všechno pro dnešek. Jestli vás zajímá, kdo si do mého krásného křesla sedne příště, tak sledujte tento kanál i nadále, to je úplně ideální cesta. Také můžete mrknout na Facebook, eventuálně na Twitter a potkat se můžeme i na TV Seznam nebo na webu Seznam zprávy. Ale teď už je to fakt úplně všecko. Mějte se fajn.